dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dámy a pánové. Dobrý večer. Všiml jsem si zvláštní věci. Čtu noviny. Teď jsem četl článek, že pan Jonák bude na svobodu po 18 letech. Ten článek byl tak dojemný, že jsem ho dočítal v slzách. To, že nic neproved, je tam nevinně. 18 let. Ale ještě víc mě dojalo, že jak hezky bude žít, protože mu někdo nabít, že bude moct být na Srí Lance, dostane Mercedesa. Malinko jsem mi tak zazáviděl, ale překonal jsem to. Předtím jsem se zase dočet, že pana Kaňka naopak nepustěj, taky strašně dojemný článek, ale v normálních novinách. Ne v těch barevných blábolech, v normálních, těch denních. A tam naopak bylo teda, že jeho nepustí, ale pozdravil se s paní ministryní, to mě potěšilo. Předtím byl pan Rád, ten když vyšel z vězení, tak to byl ve všech televizích a všude vzácný host. A já jsem si uvědomil, jak jsem blbej. Jsem celý život měl pocit, že jít do vězení je morální katastrofa, selhání, ostuda. Byl jsem blbej. Dneska už to tak není, naopak stanete se veřejně známými, vydáte knížku paměti, můžete přednášet o problémech vězeňství. Takže, přátelé, vzhůru do vězení.